Dneska je ten den, kdy vezmeme prvního zaměstnance do naší večerky. Vítejte u dalšího dílu tohle simulátoru, jsem moc rád, že vás to baví, hrozně si to vážím. Budeme v tom samozřejmě pokračovat. Já jsem tady zatím připravil nákup a mám takovou vizi, protože máme víc regálů a proto si myslím, že bychom možná od všeho zboží měli mít dvě řady. Jo, já bych to postupně, až se ty věci budou vyprodávat, tak já pak budu rovnat, aby dávaly smysl. Každopádně tady jsem to začal dělat tady s tou Supreme moukou, hned potom dám normální mouku. Bude to sice trošičku větší investice na začátek, ale hrál jsem asi 2 nebo 3 dny v offscreenu, jakože in-game dny, takže máme 1283, máme skoro level 10, který potřebujeme právě na to, aby jsme mohli mít toho pokladníka. Takže se na to pustíme. Musím si promyslet, kde co bude, aby jsme to nedali špatně. Takže já začnu těma věcma, co vím. Tak, olivový olej druhej, ten dáme sem. Teď to bude dávat smysl. Teď totiž jakoby se nestane to, že se přes den něco vyprodá a budeme mít všeho dost, jo. Tady ty cereálie jsem dal už sem. Nebudeme mít zatím teda asi všechny ty věci po dvojicích, ale spoustu z nich mít budem. Rýže, počkal bych, jestli se vyprodá kafe a dáme jí nad to. Jo, ono to ve finále nemusí dát takový smysl. Rád bych to měl, aby to dávalo úplně smysl, ale bohužel svět není dokonalý místo, takže se nám to asi nepovede. Ale ty čokoládové věci dáme chleba, my nemáme vůbec, my budeme muset stejně ještě dokoupit věci. Jo, koukám, no tady má být chleba, tak chleba dáme sem a dáme tady ty dvě police chleba a sem dáme nutel, to se snad prodává tolik, ne? No, asi prodává, takže musíme koupit chleba a nutelu. Takže, naštěstí nám neběží čas tady na začátku, dokud jakoby neodstartujeme den, takže Nutella, chleba, mi nevychází, ta pasta se zrovna prodává hodně, takže pastu dáme sem, takže já musím koupit ještě 2x pastu a to dáme dolů, 2x pastu a to dáme sem, a rýži, to nám moc nevychází, rýži ani chleba nám vůbec nevychází. No, potřebujeme rozhodně víc regálu. Jako aspoň něco bude po dvojicích. Počkej, mám tam rýži, chleba a nutelu nakoupenou. Jinak máme vše. Myslím, že jsem nic nezapomněl, jen si ty lidi jinak ozvol. Takže tohle to koupíme. A můžeme otevírat, můžeme dát open. Jo. Tady položíme. Aha, my můžeme využívat i skladovací prostor venku. To je dobrý. To jsem nevěděl. To dáme klidně sem. Ono to ničemu nevadí. Nic se nestane. Jo, ono se to stejně asi chtěl udělat. Bude to možná vlastně maličkej mes, když nad tím teď tak přemýšlím, ale nás nic dělat. Rýž dáváme sem a ještě někam jí plácnem. To dává dolů olej, ale to nám... Dáme rýži sem zatím. Hele, musíme využít všechny sloty. Chleba dáme zatím sem. Nás nic dělat, to bychom taky potřebovali asi víc slotů. Ale život je life. Tak, dobrý. Máme to tady všechno poházený. Pastu plná, chleba plnej, tohle taky plný. Bomba. Teď se posouváme někam. Jak je moc drahý ten chleba? Kolik je market cena? No dobře, jak já ho zlevním. Mám 4,4. Máme velký profit, to bychom asi vlastně mohli zlevnit. 4,3. Ale ta paní se ho vzala ještě za původní cenu. Taky jste si hodně všimli toho, že jsem špatně vracel na konci. Párkrát mi to možná ujelo a místo 50 centů jsem dal $50. To se prostě občas stává i těm nejlepším lidem. Občas prostě jakoby jsem někomu nevrátil dolar a pak jsem někomu vrátil $50. Karma mi to vrátila proto. Jsme krás, prostě musíme být slušní lidi. A jak to máte. Je důležité, abych vracel správně, protože mi to pak bude dávat i víc těch zkušenostních bodů, který potřebujeme právě na to, aby jsme se... Jak on už došel zase sír, to jste stihli vybrat, co on objednával, snad ne. Hele, jo, ani mlíko není. Moment, počkejte tam. Já to musím dokoupit. I vejce. Šup. Moment, rychle to doplním. Vejce. Šup. Tady si je položíme, mlíko je tam, položíme a sýr je tam. Už vás jdu obsloužit, teď bychom měli mít všechno skladem, dneska bychom měli dělat krásný profit. Teď si někdo stěžuje, že to je moc drahý, to je klidně možný, ale podívejte se, kolik nám se chodí lidí. Bych nejradši prostě jakoby vrátil víc a dal jakoby mu zpětně rýško, ale to nebyl asi dobrý businessman.
Stír tam už je, brácho, stačilo, aby se zvrátil bez tím, co se čekal, než ho naskladním. 23, 23, jak to, že mám takový divný částky? Za co to prodávám, sakra? Já mám něco jakoby s cenou s centama, nebo jak je to možný? 45, 3, už potřebuji toho pokladního. Nevím, jestli teda bude stejně rychle jako já, ale to uvidíme. Raz, dva, tři, 10, 14, kde vzniklo to 14? Kde vzniklo to 14? Teď já nemám nic s cenou na centy. 90. A už se blížíme na desítku. Už budeme moct vzít našeho pracovníka. 10, 11, 60. Šup. Ještě pár namarkovaných obchodů a jsme tam. Tak. 70, Coffee Dark Roast. Už došlo kafe? Krásno, tady se to prodává. Jsem si myslel, že jakoby to budu mít vyřešený. Tím, že tady dám dvojitý ty regály a budu to muset asi ještě zvětšit prostě. Ještě něco víc, no vyděláme nějaký prachy a zvětšíme to ještě víc. A teď se budeme jenom starat o to, co prostě jakoby ubývá nejvíc, co to lidi kupují nejvíc, protože nebudu zase klejt tady za tou kasou. Yes, level 10! Moment, management, cashier, hire! Máme zákazníka, my se teď můžeme starat reálně o věci, co nám chybí, takže olej. Koupím rovnou dva oleje, teď nám to vydělává pasivně, takže to je dobrý. Kafe a olej. Dva oleje. Dobrý. Tak, protože ty dva oleje půjdou rovnou sem. Aby jsme na to viděli. Káva. Kávou tou bychom měli začít, když nám došla jako první. Musím mohl dát místo té rýže jako vlastně dvě ty kávy vedle sebe. A to tak uděláme. Až dojde rýže, tak ji posuneme. No tohle je fantazie, tady prostě teď krásně vidíme, co nám jak jakoby mizí a stíháme to krásně dokupovat. Špagety nám chybí, chleba nám úplně došel, takže špagety můžu koupit rovnou dvoje zase, chleba, ten bych měl taky koupit dvakrát, paráda, voda je moc drahá, jasně to už jsme slyšeli, mouku jednu dokoupíme červenou. Taky, aby jsme měli, už to bude jenom dokupovací simulátor. No, to je bomba, to je absolutní fantazie. Teď prostě nám pokladní vydělává prachy a my se můžeme soustředit samozřejmě na další věci. Teď jak to uděláme? Dáme sem těch čokapiků se neprodává tolik, možná dáme sem spíš rýži, že rýže bude pod sebou a káva bude jedna. Já jsem si dal chleba, to vlastně nedávalo moc smysl. No, to nevadí. Hele, důležitý je, že ho tam máme. Co tady je? Co tohle? Špagety. Špagety nám už dochází. Krása, potřeba, aby se někdo vzal tady ten jeden olej. Jsem možná neměl jsem možná jakoby dávat pryč, aby si ho někdo bral odsud. Teď si ho tady možná nikdo nevezme, protože to nedává smysl. Ale tak, the life. Doplníme čaje. To je ono. A máme profit a máme plnou kasu. Vlastně je jedno a to samé. Mlíko a vejce dochází. Vejce, mlíko. Ty 100% nakupujeme. Pastu můžeme nakoupit. Rýži musíme nakoupit. Pastu, rýži. Jako hodil by se nám i prostě automaticky doskladňovat, že já bych prostě jenom nakupoval ty věci a zvětšoval to. Teď si myslím, že je ta část, kdybychom možná měli zvětšit regály. Že jako bychom měli vzít náš profit a měli bychom to prostě jako udělat větší. Protože se tady přestáváme mít možnost jako nějak dobře vejít. Můžu to ještě objednat? To už neobjednám. Ne, už to nemůžu. 9, přesně 9. Sakra. Ale lidi furt nakupujou, no. Nedá se nic dělat prostě. Musíme prodávat, dokud nakupujou, my prodáváme, to je pravidlo, hele, proč ty lidi jsou tady vzadu, tam vzadu vůbec nemáte bejt, oni sem nevejdou, to musíme to celý zvětšit, je to moc malý, musíme přesunout regály, aha, ono je mlíko tady, tak to stačilo říct, to nemusel celý dokupovat, já tady mám celý mlíko, no, a nebudeme vůbec tady to komentovat. No, tam celou bednu mlíka, tady mám celou bednu vajec, samozřejmě, by to nebylo málo. Komte síru už taky není, ten taky musíme dokoupit. Jako nevadíme, můžeme mít skladem, ale od jakého levelu budeme mít možnost, jakého levelu můžeme mít i toho naskladňovače.
To prostě jenom vždycky koupili všechno. Každý den bychom koupili všechno. A on by to jako naskladnil. Ale management... Třem level 15, to dneska ještě nedáme, takže to bychom si mohli připravit pak jako na příště, ale teď bychom mohli zvětšit a přesunout ty regály, ale ty lidi furt nakupují jak šílený. Máme rýži v tom už, nebo nemáme? Rýže... Smáty, máme. Máme ji v tom. No nádhera. Takže se v absolutním profitu. Krás, tak jsme toho prodali. Ukaž statistiky. Jasně, 11 produktů nebylo nalezeno, 15 jich bylo drahých. To je profit, o který jsme přišli. Možná bychom měli upravit ty ceny. Náš profit za tento den je 467 a nemuseli jsme markovat. To je dobrý progres. Tak jo, takže jdeme doplnit všechny věci, co nám chybí. Naše každodenní klasika. Možná bychom měli posunout i tady tu věc, jako aby to dávalo větší smysl. Já vím, že teď tam máme zatím ten sklad, ale ty krabice bychom možná měli házet jinam. Měli bychom je házet za kasu a tady si to nechat jako volný a celý to prostě posunout, jo. Ono to bude dávat asi o něco větší smysl. Možná bychom měli zvážit, že bychom koupili druhou lednici, že bychom dali ty lednice sem možná, a ještě bychom koupili jednu. Myslím, že na to máme peníze. Myslím si, že ty peníze na to budeme mít. Mohli jsme koupit jako tu dvojitou, ale teď už to je jedno, to můžeme koupit později. Koupíme 100% tuhle lednici a dáme ji vedle sebe a dáme tam prostě jako to, jak jsme to udělali teď, prostě nastakujeme ty věci po dvou. Jo, takže teď, když tam přišlo, co je tohle, mouka, komte sýr, aby nám dobře vycházelo jako po dvojicích, tak budeme dávat nahoru sem a potom dáme druhej. Takže dneska bychom měli zdublovat i všechny věci v té lednici, aby se nám to tam všechno hezky vešlo. Jdeme udělat tady tu objednávku a zapneme den, ať se nezdržujem. Takže čokoláda, tu teda jako můžeme ji začít směřovat sem, že tady máme prostě jako místo, ale nedáme tam, tady necháme tu čokoládu tady prostě. Tady bude prostě ta čokoláda, takže to s tím počkáme. Olej, ten je jasnej, ten je furt stejnej, ten je tady. Tak, doufám, jako mohli bychom se začít nakupovat ty regály, abychom tady měli jako něco hezčí. Neříkám nic, ale to jsou věci prostě do budoucna, jo? Hele, oliváč se rovnou celý vypotřeboval, mouka celou dáváme, jasně. Tohle to už je hezký regál, tohle je prostě takhle bychom měli mít ve finále pak všechny regály, jako takhle, aby dávaly smysl. Chleba odkládám zatím sem. Ten prostě se musíme rozhodnout, jestli ho dáme takhle, anebo takhle. Nevím, co bych dal sem. Tu rýži? Ne, rýže je tady. No něco bychom sem dali prostě, měli bychom tam slot na dvě položky nad sebou. To je jedno. Čokapy, která dávám sem, protože... Proč ne? Doplním rýži. Jsme taky objednávali, že jo? Komte. Tak. Komte sem. Takže to máme dva sloty. Voda dva sloty, vejce dva sloty a mlíko dva sloty. Vejce nám zůstanou další. To máme ještě jedno balení. Ještě se to nemůže zkazit, že jo? Haha. Tak. Kafe. Kafe jde hodně. Vyrobím na něj slot tady prostě. Tady pak bude kafe. I čaj. Koupíme prostě... Kupuju ještě jedno kafe a dva čaje a ty půjdou pak tam. O jeden čaj, no dva. Hele, si to můžem dovolit, můžem koupit dva. Budem v tom mít sice možná zbytečně moc peněz, ale to nevadí. Koupím to, aby jsme v tom neměli bordel. Jo, protože čaje pak budou tady a kafe taky, takže to dáme sem. Čaj, kafe. A můžeme otevídat. Open! No, rýže jsme měli koupit ještě. Rýže basmáty a jdem pozorovat ceny, jestli je všechno v klidu. Market price 6,6, 7,2, to je dobrý. Co je tady? 3,21, 4,20, to je dost drahý, takže to zlevníme. 3,70, 4,30, dobrý. 4,85, to je dobrý. 6, dáme 5. Vezmeme menší profit, ale ty lidi to víc nakoupí.
4, 9 a 6, to je dost. Dáme 5, 6. To nás nezabije. Bude to asi lepší. Kafe, dobrý. To je super, jak prostě jede za nás a my nemusíme nic. Nemusíme vůbec, ale vůbec nic. Tak, budeme upravovat prostě ceny podle zákazníků, aby bylo jako happy. Balená voda je moc drahá. Jo no, tak dáme 2,5, trošku ji zlevníme. Biovejce, dobrý, tohle, dobrý, sýr, dobrý, možná levnej. Trošku zdražíme. Tak, 3, krásný, tohle je taky sem drahý. 7,6, bychom mohli dát, to zlevníme maličko. 5,2, dobrý. OK, teď to je paráda. Já potřeba, aby se lidi nakoupili to kafe, abych ho mohl jako přesunout. A ideálně ty čaje, že tady bych dal prostě čokoládu, tady bych dal chleba. Tady, až se ten chleba vyprodá, tak dáme něco jiného. A teď máme všechno. Teď to prostě business je... Jak ta voda, když jsem jí zlevnil? 2,5, dobrý, tak dám 2,4. A se mi nezdá teda, to se mi nezdá, jakože vám tady to přijde drahý. Jako mohl bych to prodávat za market ceny, ale hej, doba je zlá. Chleba, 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 kde je? Jsem slepej úplně. Se nepamatuju, kde co je. Chtěl by to víc světel. Chtěl by to víc světel. Můžu koupit světla další? Můžu koupit, spotlight. Dvě budou stačit, jo, dvě budou stačit. Jo, aha, my to kupujeme takhle, my to kupujeme jakože světla a tohle. To je světlo. Třetí dáme sem. Čtvrtý dáme sem. Ideál. Moment. Ne, to nezvládnem vyrovnat nikdy. To je hrozný. Tohle se mi bude fakt stresovat. Ale už tady je o něco víc světla. Ty krás, ty lidi nakupujou jak diví. Tak jo, přidáme čokošku. Paráda. Pecka, absolutní špica. Já nechci finishovat day. Maria, tady ty lidi furt nakupují jak diví. Oni nemají dost, nechce se jim spát. Jo, a sýr. Třeba normálně dva sýry a vodu. Vodu. Dvakrát. Sýry. Jo, vlastně vodu se můžu objednat, ale jednu. Stačí jedna. Tak. Tohle je moc drahej. Jasně, rozumím. Fancy špagety. Máme, nemáme? Fancy špagety už nemáme. Se líbí, jak v 9 se to prostě zasekne, ale ty lidi sem furt chodí. Tady je furt plno. Furt prostě. Čokokrém. Odhazuju. Olej. Můžu rovnou objednat další. Mně přijde, že dám plně třeba $40 za den jenom za ty věci. My jsme měli koupit všechno a mít to tady skladem. Ale na to podle mě musíme odemknout tady tu místnost. Si myslím teda, že to bude někde v managementu. A já budu moct podle mě, jo, budu moct koupit další sekci, anebo storage. Storage stojí $800, ale možná bychom to měli udělat, protože se už dostáváme do bodu, kdyby se nám vyplatilo prostě jako mít nakoupený všechny ty věci a jenom je chodit doplňovat. Takže uděláme tu investici, oddali jsme $800, za storage. Kde je ten storage? Kde jsem ho koupil? Halo? Jo, aha, ten storage je vedle. A proč bych si kupoval storage vedle? Proč bych si sakra kupoval dobrovolně storage vedle? Můžeme to někdo vysvětlit? To nedává žádný smysl. Dobrý, hele, dáme sem chleba, teď bude vedle sebe, já vím, že je tady, ale musí se prostě vyprodat. Utratili jsme prostě strašně od peněz za storage, které je podle mě úplně k ničemu, ale to je život, to je prostě jako life. Tu vodu, chceme jí mít takhle op, ne, nechceme. Počkáme, jestli tam tu jednu osamělou někdo koupí a budeme to mít tady a nahoře bude ten sýr
a mezi tím bude něco jiného. Takže já budu chodit do storage, místo toho, abych to měl takhle naházený za kasou, jo, tak budu chodit do storage prostě jinam. To je strašný, to je příšerný. Ale myslím si, že děláme nějaký progres, což znamená, že to nedává žádný smysl, já jsem na $800 za tohle. Jsem doufal, že to bude tady, že prostě jako půjdu, odemknu si, čus prostě. A ne, to bohužel takhle jako nefunguje. Takže v dalším díle bychom měli udělat několik věcí. Měli bychom teda jako vybavit ten storage, ale na to budeme muset vydělat ještě nějaký jako prachy samozřejmě, protože nemáme neomezeně peněz. A pořád tady prostě pracujeme jako hlavní pracovníci. Tady je další chleba. Moc chleba. Je mi úplně jasný, že ty lidi z ten jeden prostě pak nebudou brát jako na schvál, ale it is what it is. Teď pojďme udělat nákup, takže kafe, červená mouka, olivovej olej. Trošku mě děsí to, že tam fakt budeme muset pořád dělat skladníka a koupili jsme si úplně zbytečný předražený sklad za $800, když jsme to celou dobu mohli mít tady. Na druhou stranu, až budeme mít ten level 15, budeme mít toho skladníka, tak si myslím, že budeme rádi a bude to jako když najdem. A nebo taky ne, a možná jsme to jako vyhodili. Já samozřejmě čtu vaše rady, ale občas to prostě jakoby stihnu rychleji se natočit, než si tu radu přečíst. A pak to dopadá všelijak. Tak, tohle to všechno krásně doplníme. To je fantazie. Jako tady ty, to mě mělo napadnout možná trochu dřív, že jsme měli dělat jako pro všechno ty dva sloty. A byli by se pak jako spokojenější. Komte sír. Tuhle něco můžeme ještě něčím naplnit. Jako mohli jsme si možná koupit spíš licenci jako na nějaký další produkty, ale dejte mi vědět do komentářů, jestli se dá sundávat jako z něčeho, nebo musím čekat, až se to jako prodá. Jestli můžu třeba jako kliknout, až bych třeba vyndal všechny ty čaje a dali pryč. Možná kdybych měl tu prázdnou krabici, jestli to někde naklikat. Nevím. A jako já to vlastně můžu naplnit vodou, kdy to je úplně jedno. Z tu vodu teda nikdo nekupuje, takže jsem to možná měl nakupit, nebo naplnit spíš sírem. Ale it is what it is, prostě voda by měla být v každém obchodě. Vodu lidi potřebují a když ji teoreticky zlevníme, aby jsme byli jako pod market cenou, aby šla jako rychlejc, to pro nás může být rychle obrátkový zboží. A ty lidi, když si přijdou na vodu, jak si koupí něco jiného. Takže pojďme dát za dva, jo. Bude pod market cenou. A měla by prostě jako mizet, šlapat, prostě totálně. Kde je ten čokapek? Jsem neobjednal čokapek, nebo jsem objednal málo? Nebo kde je ta chyba? Tady nám chybí jako čokapek reálně koupit. A špagety jsem neobjednal, nebo co se stalo? Jsem na to neklik. Drahý špagety a čokapek. Jako ono se to asi ztratí v tom. Ale teď už bychom měli vydělávat nějaký prachy, protože... Protože teď jsme utratili strašně moc peněz za sklad, ale jsme absolutně loaded a připravený na další den. Takže můžeme dávat open a jdeme dělat kontrol cen 10, takže 11, 5, aby to rychleji šlapalo. 5, 6 je dobrý, dáme 5, 4, aby to taky víc šlo. Mouka 5, 7, 6, 6, takže 5, 6, 4, trošku jako zlevníme. Tohle je dobrý. 7,6, 7,4, o dolar dražší, musí to být o něco dražší, ale ne o moc, tak tady dáme 5,1. Všechno to jako srovnáme do nějakých rozumných cen, tak tohle je extrémně drahý. Extrémně. Chocapic 6,5, to dáme 6,4. OK, Nutella 5,5, to dáme 5,3. Zlevníme všechny věci, aby to prostě šlo rychlejc. Jo, teď už to můžeme dovolit, tady to je dobrý. 7,2 to je dobrý. 4 je dobrý, 4, jo, to je stejný, 4, 3, dáme 4, 2, ať nežeru, 5, 5, 5, 3, 8, 3, to by si někdo asi nekoupil, 5, 3, dobrý, takže, a rozhodně teda, už si připravu nákup susu a drahý špagety, aby jsme tady měli, susu a drahý špagety, ty tady nemám nikde, ne? Ne, susu a drahý špagety tady nemám. Jak je ta mouka drahá, kámo? Jak je ta mouka drahá? 2,9, jako 2,9, níž nemůžu jít, to bych okrádal sám sebe. Olej klasický, ten tady taky nemáme. Čaj asi můžu dokoupit. To není možný. Teď je jenom o 40 centů dražší. Takže čaj, normální olej, susu, to už tam, jo, susu tam je. Podle mě říkal něco, čaj a normální olej.
Já se na to vzpomenu, ale bude moc pozdě. Bude moc pozdě, určitě bude moc pozdě. Sýr se lidi poměrně kupujou, ten nemáme další, ale vejce máme. Vejce máme, ty jsou zatím v klidu. To jako na skvěle, ty lidi si kupujou přesně to, co jakoby já mám, teda to, co já nemám. Kafe. Krása, já jsem fakt jako dobrý skladní. Jakože, dělám epesní práci, vem si oleváče, tě doplním, ne? Tak si ho neber. Vodu si vzal někdo? No, a voda hned tak začala jít, tak jsme ji zlevnili. Tak voda prostě začala šlapat. My jsme optimálně potřebovali druhou pokladnu a druhýho pokladníka. Ale bohužel na něco takového není budget. A teď jenom vyděláváme. Máme plný sklady, všechno je krásný, všechno šlape. Já tady jenom prostě chodím a doplňuji Nutellu prostě. Na klid, úplně na klid. Koupil jsem si storage za $800, to jako nebylo moc profit, ale jako prostě je to tak, jak to je. Ne, každý den je den. Jo, jsou dny a pak nejsou dny. Jak říká rady. Narvalo kafe. Tak. No, fantazie. Čokapek můžu dokoupit rovnou další taky. Myslím, to tam mám. Nemám. A už bych ho klidně dokoupil. Ať ho máme prostě, jako. Ty $4 můžeme si je dovolit. Ale prostě ty prázdný police si dovolit nemůžem. My potřebujeme prostě pro naše lidi prodávat. A že oni kupujou. Tak jo, čaj. No, jak jsme ho zlevnili, tak taky začali jít o něco více, myslím. Máme ho jako až, ale olej jede vždycky. To je jako a stálice. Oliváč, bum. Vyníst. Špagety fancy, no tak ty jedou o 106, prostě lidi mají rádi fancy špagety. Tak susu, tak jede. Tak, ten jsme dali všechen. Tady něco, co můžu doplnit, voda? Někdo si určitě koupil vodu, ne? Jo, koupil. Voda se nám rozjela, možná to nebude úplně špatná strategie. Tak, čokokrém. Já tady prostě jenom lítám a spamuju. To nemá cenu mít ten sklad. Těch $800 za ten sklad byly možná trochu vyhozený peníze. Lehce. Tady všechno? Nechybí tady nic? Bych byl velmi nerad, kdyby tady něco chybělo. Chleba další. Chleba jsem chtěl přesunout. Ne, nechtěl. Chleba doplňuju tady. Chleba doplňuju. Na druhé straně ho nedoplňuju. Ten až dojde, tak se nám tam uvolní prostě sloty pro něco dalšího. Čaje jedou. Mouka modrá jede. No, já se můžu už podívat, co budu dokupovat. No, dobrý. Špagety, krása, mlíko, špagety, vejce. Takže, mlíko, špagety, vejce. Dávám to do košíku, nechávám to tam, určitě to dneska ještě spotřebujeme. Rozsvítíme. Sýr, asi jo, koupíme i sýr, lidi ho chtěj. Susu koupíme taky, protože to nám očividně dochází. Teď už se bavíme o nějakém biznesu, to se mi fakt líbí. A rýži taky koupíme. No ten profit za dnešek, to je ono. Jako musíme platit nájem a všechny tady ty věci. Kafe, červenou mouku a oliváč. Kafe, červenou mouku a oliváč. Chci jenom to dokoupit, 6,51, já nevím, do 9 mají. Do 9, to asi koupíme, to doplníme rovnou. Krásu, toho jsme zase nakoupili. Jsme se trošku přemotivovali možná, ale jako kafe, jsme tam dali skoro celou bednu, jsme doplnili. Rýži, doplněno, všechna, jo, máme. Mně ty krabice tady nevadí, jako vypadá to trochu jako ve večerce samozřejmě, ale my máme večerku. To není supermarket, to je normálně legitimní večerka prostě. A večerky jsou co? Večerky jsou super. Komte sýr, jsem mohl koupit i dvě bedny. Jenom by se po něm zaprášilo. Spaghetti fancy. To nám ještě něco zbyde na pozdějc. Tak, mouka lepší máme. Vlastně je moc drahá, já jsem se fakt snažil zlevňovat ty věci, ale dobře. Oliváč,
Je tady pořád takový jako lehký přítmí. Mohlo by tady být něco víc světla. Trošku, no. Ale tak, to je život. Mlíko. Doplníme, aby bylo všechno. Ještě, že tady nemusíme řešit datum spotřeby. A ty věci musí být v lednici jenom na oko. Další sýr. Tak. Paráda. Co je tady vejce? Je už taky, tady ty dveře mě ale štvou. Doufám, že jde udělat upgrade, že bychom prostě měli takový ty jako šoupací dveře. Samootevídací. Za co nám, jo, nám mizej minusový body za to, že nám nějaký věci, jakoby, za to, že jim nějaký věci připadá jako drahý. Proč bych finišoval den, když tady je fronta? Ale jeď rychlejc. Jeď rychlejc. Sůl? Jo, aha, my nemáme sůl. Aha. My teď vlastně nemáme nikde. Tak to je to, co nám běží minusový body. My nemáme vůbec sůl. Ale my to už teď neotevřem. To nevadí. Takže sůl nám úplně chybí. Tu vlastně neprodáváme, protože jsme ji doprodali a nenahradili jsme ji nikde. No a jak ta půjde sem, tu dáme sem prostě. Objednal jsem dvě bedny, takže tam rovnou půjdou dvě bedny. A až se tady to vlastně jakoby teď doprodám, tak uděláme restock a rovnou tam dokoupíme tu sůl. Dal jsem ji do košíku, dal. Chyba nám sůl, náš profit je 337. Nejde to nejlepší, ale jo, nějaký věci zdražily. Susu, voda, olej, 2,42, no tak 2,5. Susu taky zdražíme, nenecháme se přece okrádat. 5,6. Oliváč, ještě něco zdražovalo. Jo, my jsme ho teda měli dost drahý, tak ho trošku zlevníme. Nebo ten Lenstein, 4,5. Ještě něco zdražovalo, ale asi jsme dobrý. Modrou mouku potřebujeme. Normální pasta je v klidu. Chocapic. To je všechno. Chocapic. A to je všechno. Takže tohle si to koupíme. 64, krásný nákup na začátek dne. To se mi líbí. Doplníme tady Chocapic, aby jsme ho jako měli. No takhle, když prostě vidím plný bedny, tak to je fajn. To je velmi fajn. No, nádhera. Dneska je to den profitu, takzvaně. Dneska to je den profitu. Tady si dáme sůl, nebo si dáme sůl sem? Možná sem? Asi jo, dáme si sem. Takže stejně jsme tam hledali, co tam vlastně jako dáme. Tak jsme to teď našli. Open! To je výdačka. Trál. Můžete vstoupit. 2,60. Prodáváme, a kolik by měla být cena? To nevím. To já netuším. Jo, je to v pohodě. Je to v klidu. No, já si myslím, že tohle je přesně ta ideální chvíle na to ukončit dnešní video. Udělali jsme investice, které byly zbytečné, jako třeba ten storage, protože představa, že bych z toho storage lítal sem, je fakt jako hloupá. Takže jsme prostě jako utratili $800 za tohle. Trochu mě to mrzí, nevím, co s tím úplně bychom jako mohli dělat, ale jako teď to tak prostě je. Nevím, jestli to znamená, že jako ho v nějaký chvíli můžeme jako napojit, nebo ne. Customization zatím není, cashier 2 můžeme na levelu 20. Příště bychom si měli koupit Ristokra, který nám to bude sám plnit. Že v ten moment my už můžeme vlastně jako každý den nakoupíme všechno, nebo prostě úplně všechno, naházíme mu tady krabice a já jenom budu chodit a budu zkoumat, co nám tam vlastně jako chybí. To by asi dávalo smysl. Můžeme si koupit sekci číslo 3, že bychom to jako zvětšili o další 4x4 metru. Co si kolik? 750, to jsme možná měli udělat spíš. Ale uvidíme. Mohli bychom taky koupit licenci další, protože můžeme koupit, no, můžeme prodávat biojuice, kola a tak dále. Nějaký prostě jako pití, což by nebylo od věci, že bychom sem vlastně koupili ještě jeden chlaďák, ale na to budeme muset vydělat nějaký prachy, protože budeme potřebovat 500 pare na tohle, plus chlaďák, plus produkty, takže já zase v offscreenu tady dám nějaký jako den dva, kdy jako vyděláme prachy a na dalším díle se na to vrhneme. To je ode mě dneska všechno, díky, že jste koukali, vidíme se zase příště, čau!